Připravený! Připravit! Start! Bravo! Bravo! Odstupte! Druhá vlna! Palte! Bravo! To je skvělé! Utopte ty kretény! Bydlící jednotka! Jedem! Ale ty vši, co jste uspěli, měli ženy a děti? Mám koukací čepici! Koník, jedeme! Tak správně! Pánové, teď budete voňaví, můžete do jídelny. Mají to. Kam pak to nesete? Tam, kam to patří. Počkejte, Margaret! Třetí vlna! Margarete, zvedněte to noták, ne! Barbařiny! Vizigoti! Uvědomujete si, že jste zničili poslední spojení se západní civilizací pod koly vašeho odporného barbarského džípu? Ten roh, nikdy jsem nemyslel... Obávám se, že okamžik pravdy je tady. To je tvoje, myslím. Dobře. Kdo je tady za to zodpovědný? Aha. No, od 22:00 jste všichni odsouzeni k důstojnickému klubu a dávce whisky. Pierce, Haniket a Winchester to všechno platí. Plukovníku. Nezapomeň, Charles, si platíš polovičku. Plukovníku, a co tady můj roh? No, Winchester, vem si ho s sebou, zahraješ nám.